Zdravím lidi, já jsem živě teda z UHCček na serveru Stray Girl Games, tak klasicky zase mám už tak nějak nahranou hru dopředu, takže abych tak nějak nemusel střát a dělat jiný kopičný, tak prostě už takhle mám rozehranou hru se surovinama a klasicky budu enchantovat ještě předtím, než hra začne, abych mohl zabít plno lidí, jelikož hraju 3v3, takže bych řekl, že to bude zase brutální, takže už tak nějak tady craftím. Ještě sem hodím diamondy, abych měl hezký krafták, teda krafták enchanták. Tady si to nějak dělat takhle, takže mějte všechny knihovny. Počkat, ještě potřebuju, už žádnou nepotřebuju, takže to hodím nějak sem. Pět knihovin je teda docela málo, ale tak já stejně budu mít ty lepší věci od zabití dalších hráčů, takže to nějak extra nevadí. Tak, co mám za věci? Sharpen na knížce nebo někde na meči, a jinak nic moc. OK, tak já se dám asi na tu knížku, to mi přijde tak nějak ideálnější. Dál, co budu mít na botech, nic moc, na meči Fire Aspect, to je z ní zatím nejzajímavější, takže tam asi dám ten Fire Aspect, protože Fire Aspect se vždycky vyplatí. Na bodkách Depthstrinder, nebo na tady tom, já si asi jsem ten Depthstrinder, tak přemýšlím. Vezmu si Depthstrinder. Depthstrinder je totiž vždycky nejlepší. A Projectile Protection k tomu, což není velmi nejhorší, takže tak to si taky nestěžuju, budu mít čárné strojku. A tady toto, to je taky docela dobrý. Tady nic zajímavého. Nějaký Protection jedničky, Protection dvojka, nice. A došly mi tady ty modré věci, lapisy. Protection jedničku nechci, chtěl bych Protection 2. Co mám vlastně na knížce? Já jsem se vůbec nekoukal na knížku, co tam budu značit. Já tam budu ještě většího vadiny, dobře. Tak mi dejte na sekeru dřevěnou. Tady nic. A tady zase nic. OK, to už je docela blbý, to je docela blbý. Kolik mám diamondů? Já mám 7 diamondů, já si udělám další bodky. Kdybych tam měl další Depthstrinder, tak abych to využil. A já nemám moc ironu, to taky není úplně ideální. Mít takhle málo ironu. Jinak měl jsem ze začátku takového týpka, co za mnou furt lezel. A bylo to otravný, sice mi dali nějaký suroviny, ale bylo to tak otravný, že jsem ho prostě musel schodit do lávy. Jinak to nešlo. Protože on by na mě celou hru lezl, tak prostě trošku to tak je. Takže už mám víceméně jeden kill, jej, ještě předtím začala hra. A počkat, co jsem si chtěl tak dělat, tak jsem si chtěl udělat ještě další ty věci, jsem tady dělal kopačiny zbytečně. A najít Depthstrinder další, takže si udělám Depthstrinder 2 potom. Což je absolutně super, ještě stejně do enchantu nějaký věci, kolem mám 17 levelů, takže ještě si něco klidně na enchantu na level 1 třeba, to je celkem jedno. Hlavně abych tam něco měl. Sharpness 2 to už nějak nepotřebuji teď extra. A Protection 1 mi dejte klidně tu knížku, s tím nějak nemám problém. A Protection 2 jsem. 12 levelů už teda není moc, co koukám. 12 levelů není zrovna úplně nejideálnější, snad to tak nějak vyzbyde, takže co jsem chtěl udělat? Prioritně asi nějaký normální meč bych chtěl mít. Teď ty boty, dejme tomu. 8 levelů, to si dáte srandu. 8 levelů za boty, jo. OK, tak se udělám ty boty. A teď ještě potřebuji tak nějak trošičku na expit. Snad to tak nějak stihnu, rovnou si udělám tak nějaký jabko, protože za prvý hladovím a za druhý si trošku potřebuji vyregenerovat, ale hlavně protože hladovím a chci běhat tak nějak aspoň trošku. Tak a kolik potřebuji levelů na to? Kolik potřebuji levelů na ten lepší meč? 4 levely. To by snad mělo tak nějak, to by snad mělo jít zařídit nějakým způsobem do těch 22 sekund, do toho zrovna nevím, ne, tak mám ty emeraldy, takže z prvního emeraldu 4 levely rovnou si vezmu trošku víc, abych když tak potřeba, například už mám fakt málo času, takže fakt bych už tak nějak trošku spěchat, takže tady to si vytěžím, tady to si klidně taky vytěžím, why not. A už jsem jediný přeživší z týmu, už všichni pochcípali, krása, spíš klasik, abych tak nějak řekl. OK, Ičko se tak nějak takhle ideálně, dobrý, MLG bucket, já jsem si nevzal lávu, to není dobrý, já jsem totiž strašně chtěl lávu. OK, tak to bude bez lávy docela špatný, protože láva je můj společník vždycky, já mám jí strašně rád. Ale tak aspoň se budu muset obejít s vodou, no tak nějak, protože tak nevím, co dělám ani. A mám malo iron, takže se neudělám ani druhý ten. Co jsem chtěl udělat? Chtěl jsem si teď udělat ty. Jasně, chtěl jsem si udělat poušny, takže mějte speedku, tady to a tady to. Takže rovnou to, ne, ještě to nevypiju, ještě to radši nevypiju, třeba ještě dlouho tady nikoho nenajdu, což je taky dost možný. A ideálně bych ještě nějaký stringy našel, protože takový prud bys taky docela dost hodil. A tady vidím už hráče, tak já si to rovnou vypiju. Snad mi nevyprší to. Tam ta věc. Hunger. A vypadá to, že budu mít docela dobrý věc. Snad nestihnu mít poušny, dokud nezačne. Ale vypadá to, že ne. Vypadá to, že ne. Targetnu asi tady toho, protože vypadá, že má poušny. A oni tak nějak nečekají, že jdu zabít. Takže, takže rip, oni ještě ten poslední jeden jejich teammate, který nevím kam běžel, ale já ho jdu zabít. Kde? On se někam zahrabal? Ne, tady je. Než si něco stihne vykraftit, ho prostě tady vykuchám, tak to by bylo super zatím. Se lidi nikdy nedávají takhle pozor, takže to asi vždycky dá krásně zneužít, plno ironu mám, nějaký jabka, což taky vyplatí. Plno tady toho, tož absolutně nepotřebuji, nějaký trash, nějaký knížky,
a na hlavu kaš, nebo to si vlastně můžu vylejt vodou, nebo jak to dělá, nebo si nějak zalívat vodou, jo, takhle. Kam se takhle ta hlava spadla? Ne, tak na tu hlavu kašlu, na to už není čas, na to už není čas, musím ještě tam se vrátit těm dvou hráčům zbělejm. Takže tak, mám 3 kily, což celkem jde. Teoreticky by šel i rekord. Nejsem si tady jistý úplně tím rekordem, ale teoreticky by to fakt šlo. Rekord je pochopitelně 17 kilů, abych teda. Rekord je 16 kilů a abych ho překonal, potřebuju 17 kilů. Tak strength už nějak další nepotřebuju. To je to klidně. Proč máš takhle takových fire resistencech, no to je jedno. Tak, šípy ty si určitě hoděj. Boty a další samý hovadiny. OK, je to už nějak, tak se nepotřebuju. Šípů mám dost, takže tak. Taky nepotřebuju. Nemají luk, ty jo, když už měli šípy, tak by taky mohli mít i luk. Ale stringy jsem neviděl jsem stringy. Jestli jsem je viděl, tak už jsem asi vyhodil, předpokládám. OK, jak jste bych zalil hlavy, takže zaliju hlavy, ale vůbec jich někam to. Sakra, musím to položit na tu hlavu. Ne, jsem ne. Takhle, dobrý. Tak a teď kde je ta hlava? Kam od jo, já mám v inventáři. Dobrý. Tak. A tady je bariéra, takže já bych šel tak nějak tady tím směrem. Hlavně od té bariéry, pak už to celkem jedno, hlavně bych byl prostě pryč od té bariéry. Tak. Trošku se taky nějak nejím, protože můj hlad na tom taky není úplně nejlíp. A ještě jabko. Protože jablek mám docela dost. Zase tak extrémně to ne, ale docela dost těch mám, takže zase takový problém s plejtváním bych neviděl. Hlavně bych teď nějak chtěl teď ten prut, protože prut je důležitý a ideálně to ještě nějakou lávu, ale pochybuju, že bych nějakou našel. Tady dělá nějakou trapku. Nevím, co to sakra je, proč by dělali trapku takhle nízko, protože to si ani člověk sakra nezabije v takovéhle trapce. A je tam hlína, wow. Taký brilantní nápad. Ale myslím si, že už to někdo zničil, nebo nezničil, kouknu se tam. Já už tady nikdo není, takže se zpátky dolů. Tak. Směrem na výpadku, takže tady je sakra díra, dobrý. Tak. A jak to tady vypadá, pořád to nikdo nevidím. Ani hráče, ani slepice, ani ovce. To jsou 3 důležité entity, které mě teď zajímají. Fakt nic takového? Tak to je špatný. Tak se tady budu procházet a snažit se to tak nějak to komentovat, protože když tady nic není, tak se mi špatně komentuje. Hele koně. Hodil by se sedlo, taky bych chtěl mít sedlo. Hele, teď vidím hráče. Speedku tady to mám, takže bych tak nějak klidně vlezl. Absorption 45 sekund, kolik jich tam je. 3 hráčové, z čeho špatný věci mají docela, takže bych to viděl v pohodě, nejdřív naběhnu, než si vůbec někdo něco všimne. A targetnou ty slabý jedince. A ještě tady toho. A tam ten týpek utíká. Ten týpek prostě se o jeho teammatey vůbec nezajímá. Takže to by byl další triple kill. A plno jablek. Nic zajímavého tady tak nějak nevidím, ani extra. Nikoho na minimapě taky nevidím žádného hráče, nemají nějaký stringy, prosím pěkně. Pochybuji, že by měl něco jiného, co by mě tak nějak zajímalo. Takže stringy nemají, takže bych tak viděl, že zase tady to lívnu, tady ty hráče. Mohl bych si zase tady vylít hlavy. Tak si vylím hlavy. Kde mám hlavy? Tady mám hlavy. Čekat, sem si to hodím třeba. Tak. Byla jedna hlava, další hlava. A sakra, dejte mi vodu. A tu další jsem se už rovnou vylil a absolutně nekam to šlo. Jo, teď něco vidím. Jo, mám hlavy, dobrý. 5 hlav, docela dobrý. A teoreticky bych se ještě mohl udělat, sakra, crafting už nepotřebuji, v žádném případě nepotřebuji crafting. Ale chtěl bych si udělat nějaký vody do zásoby, protože voda se vždycky vyplatí. A jak to teď mám, prostě takhle naházím. A hodím si to někam, dejme tomu místo tady těch kravin. Dejme tomu, jestli jsem si něco viděl důležitého, ne, no tak strength je docela důležitá, takže si tak nějak vezmu někam. A jinak mám docela dost věcí dost, takže tak, jinak teď budu mluvit jako absolutně divně, protože když tryhardím, tak prostě nemůžu mluvit, to prostě nejsou dvě věci, které bych byl schopný dělat zároveň. A počkat, já bych šel tady tudy bych chtěl tak nějak jít, tak. A nikoho nikdy nevidím. A pořád nemám ten prut, což taky není dobrý. Ach jo. No co? Třeba někde něco najdu. Tady někdo dělal takovou sky. Ježiš, on šel na ten mit, jo. Taky nechápu, proč to lidi dělají. Asi je to baví, nebo nevím. Tady vypadá, že jsou hráči. A vidím tady freakily. Ale teď mě to úplně zalogovalo, OK. To nevím, co bylo, ale ty umři. Ty se stáhni, ty chceš tým, dobře. Ty mě to asi teď nepůjdeš, předpokládám, a sem půjdu, ty prostě umřeš. Doufám, že to je nějaká trapka, protože to by bylo pěkně blbý se nachytat na trapku, ale předpokládám, že ne, takže rip ty. Vezmu si tvoji hlavu rovnou, klidně, nemám s tím problém. Nemáš stringy, co koukám, ale teoreticky bys mohl mít nějakou dobrou zbraň.
Víte jsem ještě někdo? A ah, Fire Aspect, jak jsem si myslel, má úplně epickou zbraň, hodně epickou, takže mějte Fire Aspect, počkej, ještě takhle to spojím. Nice, Sharpness 4 Fire Aspect, tak co? To ještě nahoře, ten nahoře nikdo není, jo. Ještě jsem měl další za meč, tak nějak rychle, tak nějak juknu, ne, tak nic zajímavého. Tak, to by bylo 8 kilů, což je absolutně super, a sakra, jak se, aha, tady je hlava, tady je tam mrtvý hráč, ne hlava, ale to je víceméně podobný. Tak, já budu tady tu nehru. A jak to teď tady chci udělat, abych se tam nějak dostal nahoru, protože oni to u mě staví divně. Možná jsem tam taky takhle nemusel skákat jako idiot, protože není zrovna úplně nejlepší řešení, ale tak vyšlo to, takže why not. Hlavně se teď bude půl hodinu dostávat ven. Tak, co tady ten týpek? Ten mi něco říká jeho nick, toho se, s tím už jsem možná i hrál, tak co, pojď. Chceš týmovat, to je hezký, ale já tě chci zabít. Žádný cross týmování tady nebude fungovat, tak. Hlavu rozbiju, hlav mám dostatek a ještě jsou nějaký další jabka, takže ty se takhle klidně rád vezmu. A nikdo další na midu není, fakt bych mu dát rekord, jo, já bych mu dal klidně 20 kg. Jestli tam 20 kg, tak bych řekl, že to prostě je epický, jako, to je prostě víc než polovina hry vyzabijená mojí rukou. Tak co, jde někdo? Tady jsem viděl nějaký, ne, to jsou pořád všechny ty mrtvoly, už je tady jich docela hodně. Fakt nikdo nejde, já bych fakt někoho rád zabil ještě. Ty jsou nahoře tam v tom tý base, to mě nějak nezajímají. Ok, tak já asi tak nějak bych viděl, že půjdu tak nějak pryč, no. A protože tady někdo je. Tak pojď. Ne, nikam nebudeš utíkat. Týmy, chceš týmy? Tým. Věř mi, tým chci. A ten není vůbec legit. Tady to není ani trošku legit. Vypadá to jako past, ale asi to ani není past. Prostě dělá nějaký kopičiny divný. Prostě umři. A ani nic není. On mě sedlo, to bych si mohl udělat rovnou koně. Ale pochybuju, že bych tak nějak už to stihl. Spíše teď soustředím na to. Kašlu na koně, já chci killy. Normálně bych si udělal koně, ale jelikož teď nechci dělat kopičiny, chci to tryhardit a mít co nejvíc killů, tak prostě nedělám koně. Ještě 14 hráčů, takže 13 na zabití, takže by ta 20 teoreticky fakt mohla padnout, ale předpokládám, že plno lidí ještě umře, takže to bych asi tak nějak na tu 20 fakt neviděl, bohužel. A myslím si, že bych mohl být rád, že to vůbec vyhraju. I když už tady možná nejsou ani týmy po třech, maximálně ten jeden tým, no. Ale ještě sakra na těch došly poušny, tak si rychle vezmu. Poušny, to je jenom na 3 minuty, no to je celkem jedno. Stejně si pak ještě můžu udělat. Tak, to by byly poušny, sem mi hoďte tady tu vodu a nějaký další hráč tady není? Žádný další hráč? Fakt ne. S ním si jako preventivně, mám jich dost, takže nemám s tím problém. A tady jsou jenom koňové. Koně, nevím, jak se skloňuje teď. To divný slovo, tak. A fakt nikdo. Dobře, tak já jdu tak nějak proskoumávat, no. Já jdu proskoumávat okolí, jestli se tady někdo neukáže. Protože bych byl rád, kdyby se někdo ukázal. Kdybych měl všechny killy. Ještě 13 hráčů pořád, což je super a 8 týmů. Což celkem taky jde. Takže většina lidí nemají tým. Tak co? Pořádně tady musím proskoumat. A ani fakt nemám zatím žádný string. Tady na té mapě možná ani nic jiného není. Sakra, týpek umřel, tak to asi 20 nebude. Hele, tady někdo je. Tady někdo je, ale absolutně spodně. Dokonce tam jsou možná i dva hráči, to už by se možná i vyplatilo pro ty dva hráči tam zajít. Mám tam jít? Já tam jdu. Je to past, vypadá to jako past, ale whatever. S ním se ještě jabko a budu shiftovat. Duši, to není to dobrý nápad vůbec, ale whatever. A nice, GG. To by šlo absolutně tak. Počkat, tady jsou téma nějaký věci divný. A ty se ještě jako nedoenchantovali, jo, dobrý. Já na ně kašlu, já jdu zase nahoru, protože potřebuju všechny killy samozřejmě. A tady to už by celkem kill byl, takže no to už celkem teď kašlu a tak nějak se musím vyblokovat zase zpátky nahoru. To by byly dva killy, mám 12 killů. Takže pořád Dream je pořád naživu, Dream je pořád naživu. 20 kg. To musím dát. Já to nedám, protože fakt je tady takový malý riziko, že bych teď musím zabít všechny až na jednoho, abych měl tu 20 aspoň. Všechny až na jednoho. Tak. Já bych šel zase zpátky na mid, protože bych tak nějak čekal, že by tady teoreticky se někdo mohl vrátit. A tady mám lávu, nice, tady je láva. Láva. Tak tu si určitě rád vezmu. A to je všechno, co si tak nějak teď vezmu. A tady je hráč, tak se jdu vzít. Ještě si s ním jabka radši. A oni nahoře střílej šípy, to je mi celkem jedno, tak pojď. Tak, jsi mrtvej, ty bys byl tak rychle dole teda, chudák.
Hej, ten týpek vypadá jako taky free kill. Myslíš si, že mě nějaký jeho luk zastaví? A to nezastaví. Pokud to nemá hacky, potom by mě zastavilo cokoliv u něj. Tak. Tady je hlava jenom, to mě nějak nezajímá. Tady fakt střílej ze zhora, jo. A že bych to, ne, to asi netrefím, to asi fakt netrefím, to by bylo. Tam ne, tak nějak moc dvakrát nedostřelím zrovna a už nemám šanci dát, už nemám šanci dát Dream, bohužel. Ale jsou tady tři lidi ze stejného týmu, to jsou tam ty nahoře, OK, to jsou tam ty nahoře, OK. A lidi umírej, ne, tak nebudu ty nahoře, OK, tak jestli mám sundat tým o třech lidech, tak to není zrovna úplně ideální, protože to fakt nemám šanci proti ním, i kdyby byli fakt špatný. No vlastně, kdyby byli fakt špatný, tak by to teoreticky šlo, ale pochybuju. Protože co jsem tak koukal do chatu, tak oni docela dost zabíjeli. Jo, tady ten Warper. Nebo co to je? Ten byl docela nebezpečný, tady někdo je. Teď nevím, kdo to je, proč má ten blbý tap, ještě jsem to nějak nenastavil. Chci se to nějak přenastavit. Malkon, který je modrý, tak to asi mám ho nechat naživu, protože potom tady budu proti tomu týmu o třech lidech. Já na něj kašlu, já proti němu nejdu, ale vidím tam, že tady jsou nějaký další hráči za ním, takže já bych šel. Ne, tak nej, to je akorát nevygenerovaná krajina, takže na to kašlu. Já si tu stáhnout radši. A to se zabiju, když tak až potom nebo nechám tady ty hráči zabít, protože sice chci dobrou, sice chci hodně killů, ale zároveň nesmím hrát jako idiot. Takže kdybych toho týpka nechal normálně vyhrát, tak to by nebylo dobrý. A oni mají prut a jsou to gadi a mají všechno, OK. To není vůbec dobrý, proti těm fakt nechci fightit, OK. Asi targetnul bych ty slabší jedince. Takže docela je teď dávám. Ale oni jsou tři. Ne, tak to je dobrý, to je všechny na nic, tady to, OK, já si myslím s ní stavko. Ty jsou dobrý, ty to umějí. Tak to není, tak to nemám šanci, proti těm týpkům. To nemám minimální šanci. OK, tak to jsem v háji, ještě z druhé strany další týpek. Takže, tryhard tak něco. Ale tady to fakt nemám šanci vyhrát. OK, kdyby to bylo 2v1, tak by to teoreticky ještě aspoň trošku šlo něco udělat, ale tady to fakt nejde, proti tady týpkům. To tak tryhardí strašně. A ten tady další týpek, který mě by měl pomáhat, tak on jde taky do mě, tyjo. OK. What? Jak jsi to takhle dal? Já jsem je fakt pozabil, ty jo. LOL, to si děláte srandu. A teď ten poslední týpek, ten bude v pohodě absolutně. LOL, jak jsem to takhle dal? GG. Já jsem sundal všechny ty tři týpky, které byly tak strašně nabustěný, to si děláte srandu. LOL, GG, 18 kilo, to si děláte srandu. Takže to bylo všechno z tady toho videa, to všechno to líbilo. Myslím si, že takhle epickou hru jsem ještě nikdy neměl. No to určitě neměl, protože sakra, já jsem tady to viděl jako prohranou hru, to byla prostě prohraná hra, ale já jsem to prostě nějakým způsobem sakra vydal, OK. Takže určitě dejte lajky, doufám, že se vám to líbilo a ahoj.